И заставить се влево. Влево. Это лево и качаться. Качаться и потом остановиться. И teď zastavit se vlevo. Aha. Stop, stop, stop. Celé tělo i nohy, všechno. Jo. A kačat se zase. I vpravo, zastavit se, pojď. Vpravo, stop, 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 stop. Brada, hlava, srovnat. Výš, bradu. Prsa ven. A kačat se. Pomalu. I zastavit zase. Вы говорите, а потом следующий... Já počkám. Jo, aha. Pomůžeme nohami. A drž, všecko spevněné, břicho, hodně břicha. Dýchej a kačat se zase. Jo. A zase zastavit se tady u mě na druhé straně. Stop. Очень хорошо. Aha. A kačat se. A zastavit se na druhé. Jo. Já pomůžem. Jo. Celé tělo zpevnit, celé tělo tlačíš doleva. Kačat se. A stop, naposledy. A uvolnit, okej. To se chytí, dáš tu za to. Вот это убирайте. A protáhni, celé tělo dozadu protáhni. Ne, natáhni ruce, polož hlavu, polož dolů, polož i dozadu protáhni se. I zpátky. A znovu dozadu. Dobrý, lokty víc tady. Já, super. Zatlač lokty dolů i zkus nadzvednout tělo. Davíť, lokty dolů. Břicho víc, ale tady aktivace prsa ven. Prsa, rusky? Грудь вперед. Грудь вперед. Jo. Hlava. I jedna ruka tlačí víc a druhá zase zkusíme natáhnout. Jo, natáhnout. Co jsme dělali bez toho. Takže zkus udržet rovně. Jedna tlačí. A druhá ruka vpřed. Držíš a zpátky. A povrch. Můžeme střídat, jo? Teď půjde druhá ruka vpřed. Ну, по очереди. Jo, takže zase ramena dolů, hlava, brada. Tlačím. Jo, dýchej a zpátky. Celý čas se snaž tlačit břicho k sobě. Břicho, Tak, tady aktivace. Udržet. A dolů. Ještě. Prošel. A zpět. Ještě. A zpět. Šel. A zpět. A teď zkusíme tu ruku zvednout takto. Jo? Malinko stačí. Čičo. Jo. Zpět. I druhá ruka. Tak, to. I zpět. Udržet se rovně, ne. A dobrá, no. I zpět. Jo, i druhá. Hrudník vpřed. Jo, a zpět. Ještě. Dolů. A druhá poslední.
A zpět powoli. Relax, pauza, hlavu polož. Tak, teď bych